Nazdar, tak jsou tady lese. Tak dneska si jednou zaposílujeme. Tak si vezmeme činky a jdem na to. Tak, činky máme, tak jdem posilovat. A raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. A nahoru a dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Tak když to je houby, tak 2kilové činky to je na houby. Tak si uděláme aspoň jednu pořádnou činku. Teda aspoň se pokusíme. Tak jdem na to. Jdeme si tady smeták, dřevěnej. Jdeme si zavazit, v mým případě keramickou hlinu. A jdeme si podovat. A teď to zkusíme smotat všechno dokupy. A pak si s tou činkou zaposilujeme. Jo. Jestli to vyjde, tak ta činka bude mít 20 kg. Otázka je, jestli to vyjde. Tak. Jdeme si jeden provaz. Tak. A zamotáme to. Jestli se do toho nezamotáme sami teda. A v mém případě to vypadá, že asi jo. Doufejme, že to vyjde. Jestli ne, tak to bude blbé. Jestli nám to nevyjde. Ale to nebudu vypadat teda nebudu. A to vypadá teďka normálně. Tak to je jedno, že jo. Pokusíme se tam udělat sloček. Pořádnej sluk tam uděláme. A to drží. Jenom s těma mýma beránovýma rukama to bude chvíli trvat. Něco dělám šup. Do pedále. Říkám, že to bude s mýma rukama trvat. A je to tam. Tak a zkusíme, jestli to drží. Dobrý, drží to, nepadá to. Tak, a jdeme na druhou. A druhou úplně stejně. Jako první, druhý závazí. Skoro oči. Kde to má konec? Nebo začátek? Tady. Tak jdeme. Jdeme na to. Taháme. Kurva. Taháme, jedeme. Ty baba. To bude zase krátký nic. Super. No. Ne, jak to dopadne. Vždycky, že? Vždycky to nejak dopadne. Činka by byla hotová, takový nezbývá nic a jiného než otestovat. Dopadá jeho nestíhá aspoň. Ne jak ty 2kilový činky.
akorát se nám to trochu tady přestěhuje. Tam kam nemáš. Zlomněte se věta a bude to. Zkusíme to vyležet. Nachystám si činku. Sakra, tam se nevyletuje to. Nějaké moc malé, musíme si něco najít. Podstavec. No, tak si to tady nachystáme a zkusíme to vylezet, ale musíme to kvůli něčím podoložit, protože tam se nedostane. Máme tady kýbele, tak to zkusíme kýbelema. Takový dost terovizorní, to bude. No tak, když už je terovizorní činka, tak bude terovizorná televizorní. Tady. Tak. Sakra. Nám to vyháklo. Teďka do pedale zase máme močensky podevahky. Když to tak už pus. No. To bude snad stačit, tak jdeme na to. Jo, to bude stačit. Tak jedeme. Jo. A jde se teda. Počkat, tady. To nejde vidět. Dáme kameru jinam. Jo, a chtěl jsem se vás zeptat, víte, proč používáme dřevěnou tyčku? No, aby se nám nezelomila. Uměli jsme to, aby se nám přelomil. Tady toto se nám to nepřelomíme. Tak si ještě zaposílujeme. Nad tím naším sedavým přístroji. A jdem na to. No, a kdyby to byl na stole cementář, tak to je na tistovce. Jdeme si činko za nastavču, na supervizoru. Jo. Ja. Jo. Tak. Ještě zametku. Na činkách. Tak jde na to. Počkejte, musíme si tady udělat místo. Tak. Místo uděláno. A jde na to. Necháme u toho lokomotiva
náročný. Musím říct. Hey, boy.